všichni se těšíme, protože je to velký stadion, přijde tam hodně lidí a já věřím, všichni věříme, že bychom mohli tam hrát výsledek a postoupit. A ta šance vyhrát určitě je. Tady zaznělo, že vyhrajete, dáte dva góly, tak jak to je? Já to jsem bral trošku nadsázkou, ale všichni cítíme teďka prostě, že se nám daří v té kombinaci a ve všem a chtěli bychom tam prostě něco uhrát. Tady nás doma všichni média odepsali, ale cítíme silní a předvedeme tam to nejlepší, co umíme.